ale možná by to asi hodně. Ty chuligáne, ty budeš ničemu, naučí vás to také, já vůbec se zadáváme, které ničemu takhle obrácený lidi. Asi hledám odvahu. Dobře tedy, asi to ďáblo klítko už je pěkný žaláře. Co chcete? Šli jsme do města prodat zboží a bylo to mám malotra, který nás chtěl okrást. Ukažte mi ho. Toho neznám. No, možná ho neznáte. Chtěl nás přepadnout, ty to loupeží. No, nechte ho taky dovoze a zatím si, že to klíčníko dělá. Pojďte se, lidičky, pojďte, prodáváme kuchyňské potřeby, nože, lžíce, vidličky, talíře, lahečky a vše dalšího, co potřebujete v kuchyni. Aha, tak nože a vidličky ona říká. Co to bylo? To je jedno. Ta paní Klimová, příbory se mi dal nějaký odhad.